Ahoj, dnes mám pro vás tip pro ty z vás, které máte rovné vlasy a máte rádi vlny stejně jako já. Pokud si chcete vytvořit účes, ale to, co mám na hlavě, tak vypadá takto. Tak je potřeba ty vlasy natočit. Co s tím? Já používám normálně takovýhle pěnový natáčky, ale problém je ten, že se na trhu hodně špatně schánějí. Fungujou tak, že si vlastně vemete vlasy, tu natáčku natočíte, nemusíte ji právě dotáčet až k hlavě, protože to jednoduše provlíknete. Mně se to teď hůř dělá, protože ty vlasy jsou suchý a prostě provlíknete. Ale pro ty z vás, kteří nechcete kupovat natáčky, chcete si to jenom vyzkoušet, tak vám dám tip, jak si doma vyrobit svoje. Vezmeme obyčejné kuchyňské ubrousky, trošku pevnější, utrhneme, zrolujeme to diagonálně po špičce jak rohlíky a máme jednu natáčku. Takovýchto natáček si vyrobíme 6 až 8. V mý kvalitě vlasů mi stačí 6. Záleží na tom, jestli chcete mít ty vlasy vlnitý víc nebo míň. Čím víc natáček dáte, tím víc kudrnatý ty vlasy budou. Tak, pojďme se na to podívat. Když přijdu z koupelny, vypadám takto. Rovný vlasy, tak docela delší. Když chci docílit těch vlnek, který mám představu, tak je potřeba nanést si pěnový tužidlo. Já používám L'Oréal Professionnel, Techniart, Full Volume. Nanesu si ho asi tak 2 oříšky, rozetřu po celé délce vlasů, abych docílila objem nahoře a abych zafixovala ty vlnky. A pak je potřeba ty vlasy co nejvíc prosušit téměř do sucha, aby se nám nerozmočily natáčky a protože i na těch natáčkách to hůř schne, protože to je hodně natočený, tak aby nám to do rána uschlo. Tak, jdu na to. Jdu na to. To by bylo. A ještě jedna rada pro docílení většího objemu. Je lepší, když se ty vlasy sušejí hlavou dolů, takže trošku to prosuším. Teďko přistoupíme k samotnému natáčení. Vlasy si rozdělíte zhruba vzadu na půl. Ono, když nebude úplně rovná pěšinka, tak to vůbec nevadí, protože v těch vlnkách se to všechno ztratí. A každou tu polovinu vlasů ještě na 3 části. Vždycky mám takhle vepředu jednu a pak tak po hmatu od voka ty 2. Podržím si takhle jeden ten první pramínek. Vemu natáčku, musím to utáhnout trošku. Přiložím, motám. Nenatáčím to až k hlavě,
aby pak nevznikly nevzhledné pěšinky a papírky si zavážu. To se vlastně vracíme k našim prababičkám, protože ty si to vlastně na papírky motaly taky, když ty natáčky neměly. Čím máte tenčí pramínky, tím víc to máte kudrnatý. Čím silnější pramínky, tím máte větší vlny. Takže záleží jenom na vás, kolik těch natáček si tam dáte. Záleží opravdu, co upřednostňujete. Jestli chcete opravdu jenom velké vlny, tak by si troufám stačily říct na i třeba jenom 2 nebo 4 natáčky. Já mám radši trošku kudrnatější. Dobrý. Nevidím. Tak, máme natočeno. Pokud kdo má, tak může si to třeba zafixovat ještě takovouhle síťkou, aby se vám to v noci nerozmotalo a líp to drželo. Ale není to potřeba, kdo nemá, tak jako se to nemusí. Vůbec nevidím. Tak. A můžeme jít spinkat. Dobrou noc, uvidíme se ráno. Tak, je ráno a nastává čas pravdy, kdy se rozmotají natáčky. Podíváme se, co mi na stolečku přibylo. Přibyl mi tu lak, který je pro mě nezbytný, L'Oreal, Techniart, miluju Airfix, který prostě je podle mě lak laků. Přibyl mi tu ještě Mythic Oil od L'Orealu, který je to olejček do konečku vlasů. Teďko máme problém většinou s tím, že nám vlasy elektrizujou, lítají a právě na scelení těch konečků a zmírnění té elektrizace, protože si vlasy jsou po zimě vysušený a takový dehydrovaný, tak je skvělej na tohleto. A přibyl mi tady hřeben, který má hodně široký mezery mezi zubama, abychom si ty vlnky nerozčesali úplně moc. Tak, jdu na to. Rozmotáme. Je to úplně jedno jak.
Tak, vlasy rozklepem. Pro docílení objemu já vždycky rozčesávám hlavou dolů, prolakuju hlavou dolů a pak si hodím vlasy nahoru. Takže pro upravení a zjemnění těch konců vezmeme trošku Mythic Oilu, tak 2krát do ruky, rozetřeme v dlaních a jenom prostě lehce do těch délek vmačkáme ten Mythic Oil. Tím nám potom vzniknou hladší vlny. Já ještě se trošku asi upravím ofinu. Proláknu si vlasy ještě ze zhora, zafixuju celý účes. No a můžu vyrazit.